V Šilheřovicích byli v podzimním dni vítáni do středu obce nejmladší chlapci a děvčátka. Přivítáme v Šilheřovicích 9 nových občánků, konkrétně 5 holčiček a 4 chlapečky. Vítání občánků zahájil kulturní program plný tónů různých hudebních nástrojů. Dnešní odpoledne nám zpestří vystoupení dětí ze základní školy pod vedením paní učitelky Fichnové. Poté k hostům promluvil starosta obce. Vítaným dětem přál do života jen všechno dobré. Rodičům pak mnoho radosti při výchově i rodinnému životu se svými ratolestmi. Obec si pro své malé spoluobčany připravila dárky. Takže děti od obecního úřadu obdrží památní list, nějakou drobnost a samozřejmě finanční dar. Každá maminka přijala květinu. Účast při tomto slavnostním odpolední potvrdili rodiče podpisem do pamětní knihy obce. Dětem bych rád popřál do života hodně štěstí a budu doufat, když se poperou s nástrahami života, který je v budoucnu čeká. A rodičům těm bych popřál hodně štěstí, pevnou vůli a samozřejmě, ať jdou svým dětem dobrým příkladem. Já bych jim chtěl popřát hodně štěstí, zdraví a co nejméně starostí, protože to, co se dělo teď před malou chvíli jako s vodou, tak je velké neštěstí a myslím si, že bylo fajn, aby jich to nepotkalo. Jako jedna rodina se všichni symbolicky připili na to nejdůležitější, na zdraví. Z Šilheřovic, Radana Doležilová. Na zdraví.